Takže ne, pánové, zdravím vás, Memro a Spartus, a vítám vás všechny u další epizody s jménem Going to Medieval na tomhletom kanále. A v tuhle chvíli, lidi, se nenecházíme nikdy než tam, kde jsme v minulém partu skončili, a to samozřejmě po obrovitánské bitvě o naše hradiště. Určitě víte, že pár banditů a hlavně osadníků staré Anglie chtějí zpátky svoje území. A to znamená, že vyslali obrovitánskou armádu, která tady v tu chvíli leží a tlí na našem pozemku. Což znamená, že se budeme muset opravdu rychle zbavit těchto mrtvol, a to tím, že spálíme, a nebo je dovezeme co nejrychleji nepříteli jako karkas. No ale spíš bych to viděl na to, že se jich zbavíme a získáme kořist, kterou jsme právě že tím pádem získali, jako jsou brnění, zbraně a hlavně také nějaké ty suroviny. Ale také dneska se v této epizodě podíváme na opravdu velice důležité věci. Určitě víte, dámy a pánové, že naše infrastruktura opravdu velice trpí. Máme jenom pár budov. Pár budov, které nejsou úžasné. Máme tady nějaké ty dřevěné, které sice jsou ze dřeva a vypadají furt esteticky hezky, ale i tak jsou popravdě k ničemu. A to znamená, že bychom se měli určitě podívat tak trošičku na výstavbu nových budov. A hlavně cihlových budov, protože všichni chceme cihlové budovy kvůli tomu, že mají největší odolnost, také mají samozřejmě nejlepší izolaci a hlavně v neposlední řadě jsou levné. Protože si uděláte dřeva, tady sice máme hodně, ale dřevo se dá vykácet a máte potom velký problém, protože roste třeba rok v kuse. Potom tady máme ale jíl, který samozřejmě máme tady přímo u baráku a můžeme ho těžit a získat tím pádem opravdu velké množství právě těchto z těch surovin. No ale pak tady máme samozřejmě ještě v tuhle chvíli nějaký ty milestony. Ale tady je zase problém s tím, že vytěžte si to. Těžit to je krása, ale popravdě máte jich docela málo a nechcete s tím plejtvat. Hlavně když jste v nížinách, protože v nížinách se zbývá nachází jíl řek a nějaký ty solný naleziště, ale ne žádné železné a tak dále. Co znamená, že s ním opravdu nechcete plejtvat, anebo to dát našemu spojenci v úvozovkách, jako dar. Stejně jako udělali Českoslováci, právě že s Uranem. Což my dělat fakt nebudeme a budeme si to šetřit, aby jsme neplejtvali, protože plejtvání v tuhle chvíli opravdu není to, co bych chtěl. No ale, budeme také potřebovat, aby jsme konečně získali i jídlo. Sice máme docela dost a to není žádný problém pro nás. Ale popravdě je to docela dost velký problém s tím, že nám to dlouho a dlouho bude růst. No ale také se podíváme v této epizodě na další věc, která byla přidaná právě že v tomhle tom updateu a ještě jsme se kvůli tomu, že jsme nevyzkoumali tu technologii, na to nepodívali. A to samozřejmě lidi včelaství. Ano, včelaství. Určitě víte, že včely jsou nejlepší věcí, když chcete pořádný alkohol zvaný medovina. No a proto se na to podíváme. Sice se podíváme na to asi v půlce videa, protože bohužel na včelíny potřebujete hej. A tady je ten problém. My vypěstovat hej v tu chvíli můžeme. Ale bude to strašný. Jako opravdu strašný. A než se k tomu dostaneme, tak to fakt dlouho potrvá. A budeme si muset chvilku počkat, až nám to tady vyroste a v létě to budeme moci sklidit. Jinak budeme v háji, protože samozřejmě zvířata jedějí hej. A pokud nemají hej, jsou v háji a budou jíst naše suroviny. Což samozřejmě není takový problém, takže bychom se mohli vlastně podívat už tuhle chvíli. Ale říkám vám na rovinu, je velký problém, když hej není. Což znamená, že já tady samozřejmě dám nějaké ty včeliny, prdnu je právě že tady, ať máme přímo u sebe. No a začneme tím pádem budovat naše základy medovinářského průmyslu. Ano, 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 medovinka. Mňam, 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 tu miluju, když moc tak ne, ale pořád ji mám rád. Přidáme tady v tuchy taky hlavně další menší stavební parcely. A nebo spíš teda jako byliné jako parcely. Protože bohužel bylinek moc nemáme a budeme muset opravdu rychle začít nějakým způsobem je pěstovat, což znamená, že tady v tuchy dáme growing, ať získáme nějakým způsobem nějaký ty herbíky, ale samozřejmě i seedy, protože takhle se navrhnou seedy budou potřeba, aby jsme vůbec něco mohli udělat, protože bez seedů to jako fakt nepůjde, jako seedy jsou nejdůležitější, alkohol nám tohle fermentuje, takže paráda. A jinak samozřejmě lidi, chtěl jsem vám říct jednu menší informaci, a to, že v pondělí se těšte na dvě herní série, ano,
na dvě herní série. Bude totiž startovat Twitch série ze hry Rimworld a potom začal Twitch a taky YouTube série ze hry Rimworld. No a v taky neposlední řadě určitě všichni znáte můj oblíbený Mountain Blade. Co znamená, že určitě se na to máte na co těšit, protože to bude jízda. No a já bych to viděl lidi na to, že tady v tu chvíli střínu, než to ty mý bastardi dostaví. No a je to lidi tady, v tu chvíli jsme konečně získali včely. Což znamená, že můžeme tady dát tohle, co tak můžete vidět, ale bude to opravdu náročné. Popravdě velice náročné. A to znamená, že musíme to dát někomu, kdo má nejlepší animal holding. Protože jinak samozřejmě bude mít docela dost velký problém, kvůli tomu, že bez toho to jako fakt nedáme. A pokud jako samozřejmě můžete vidět, máme tady docela dost velký problém s tím, že naši obyvatelé si s tím moc ekonomně rady a chvilku to potrvá, když právě získáme včely. Jak můžete vidět, tak včely už nám tady tuchy lítají, pořádně tady lítejte vy svině jedny malý a budete mě tady tuchy určitě píchat do mých samozřejmě občanů, což není krásné. A jinak, v minulém partu jsme taky získali konečně i železný armor, což máme znamená, že máme v tuchy opravdu plátové brnění, sice ne nějaké extra kvality, ale pořád je to lepší než nic. Hlavně, musíme začít pálit mrtvoly, takže jdeme pálit mrtvoly, ať to tady neskončí jak v Jeruzalémě. No a tím pádem můžeme tady dát někomu, dejte tady rozkaz, dělejte tu práci svojí Petře, jdi pálit mrtvoly, ty jdi pálit taky mrtvoly. Já tady dám nejvíc, co to jde, protože samozřejmě dáme tady Forever Young, protože samozřejmě potřebujeme tady Forever, takže dáme tady Forever. Tady dáme taky Forever, ať se to tady pálí, protože jinak to samozřejmě nepůjde. No a jděte chlapi pálit ty mrtvoly, co nám tady leží, protože opravdu je jich tady hodně a já budu potřebovat opravdu rychle, aby jsme to získali. Takže tady už na to včelky produkují, bude to chvilku trvat, což je docela dost velký problém, protože teplota je malá a hlavně samozřejmě máme tady i stín. Není tady žádným způsobem nějaká kytka, co by mohli opilovat, takže to chvilku potrvá, ale co se dá dělat, tak to někdy funguje. Což je docela problém. Bude muset začít pálit ty mrtvoly, už tady chlapi noste, ať tam pálíte ty mrtvolky, protože opravdu těch mrtvol je tady mnogo. No a dáme tady ukličte všechno, co se nachází, protože tady máme docela dost vybavení, které popravdě, když budeme nechávat venku, tak se nám dost rychle zničí. A to my jako nechceme. Takže dáme tady v tuchy, ať se uskladňuje, takže dáme všechno na jedničku, ať se tady uskladňuje všechno, co jde, protože jako relativně já budu potřebovat, aby se uskladňoval každý kus těle svých zbrojí a nechci čekat na to, až to udělají. No dobře lidi, v tuchy jsem konečně nějakým způsobem tady zorganizoval práci, ale pořád to pálení mrtvol chvilku potrvá. Což znamená, že se podíváme na další věci, které jsou potřeba, a to hlavně pěstování dalších samozřejmě kebičů. Protože bohužel jich máme málo, ale taky by to konečně chtělo už se i podívat na Flex. Ano, Flex. Flex je důležitý k tomu, aby jsme konečně mohli pěstovat, teda i dokonce nějakým způsobem vytvářet oblečení. Což je paráda, protože samozřejmě oblečení v téhle stéře je důležité. A to znamená, že dáme tady v tuchy Flex, aby se nám pěkně udělal a my mohli konečně začít konečně vyrábět i oblečení, které bude potřeba jako sůl. Začali jsme tady v tuchy taky těžit, což je paráda, máme těžbu a tím pádem můžeme začít i dokonce dávat tady rozkazy Petrovi třeba nebo Romanovi, aby šli začít dělat zase cihly. Takže běžte chlapi v líny dělat cihly, protože opravdu jako v tu chvíli bude potřeba vyvědět cihličky všude a měli jsme konečně nějakým způsobem aspoň nějaké matroše. No a hlavně taky samozřejmě už se nám tady v tu chvíli včely konečně včelí. A máme tím pádem nějakým způsobem už met na blízku. Což tam přináší další věc, a to svíčky. Ano, v téhle stéře můžete mít i svíčky. Tudíž, pokud chcete nějakým způsobem fungovat tak, abyste měli vůbec nějakým možným způsobem jídlo, tak svíčky jsou nejelegantnější způsob, jak začít aspoň mít světlo, což je paráda. A pokud máte svíčky, jste úplně v pohodě. Stejně jako když dáte Rimworld a máte kulomet. To je vždycky potom úplně easy. A v temném středověku svíčky byly to nejčastější, čím jste si mohli svítit. Můžete si svítit oleničkou. Ale tady je problém. Nežijete někde v Itálii, kde máte olivový olej. Žijete v Evropě, v Anglii, na severu, kde neexistují věci, jako je samozřejmě olej. Takže jste museli nějakým způsobem používat verlibý olej. A tady přichází ten velký problém. A to, že verliby fakt jako tady lovit nemůžu, takže svíčky budou akorát stačit. Pamatuju si, jsem hrával Stronghold, kde byly potřeba svíčky taky.
Myslím, že byl ve dvojce. Když si musel mít svíčky na to, abyste mohli vůbec dělat mši. A to bylo docela otravný, popravdě. Tím pádem, alkohol, ano. Konečně máme alkáč. Což znamená, že máme fermentaci a můžeme začít rovnou chlastat, což je paráda. Tím pádem můžeme se konečně vypořádat s tímhle s tím menším problémkem. Ale problémek taky je s tím, že my máme jídlo, takže potřebujeme tady někdo pracoval na žrádle. Kdo je tady nejlepší kulinář? Ty jsi nejlepší kulinář, takže běž tady produkovat prostě žrádlo. Máme konečně jídlo, protože nám celku došlo. Což není dobré a budeme se muset snažit, aby to nám nedocházelo, jo? Takže běžte tam prosím dělat svoji práci, vy tam líní. Můžete samozřejmě vidět, že už tam tady pracuje. Je nešťastná, protože nemá jídlo, tak se nažer. Co ti máme to jako říct? Máš jídlo, máš hlad, tak se nažer. Bohužel máme docela málo jídla a popravdě jako hodně špatného jídla. A máme tady jenom převařený mlíko, což je vlastně kotič? Je to kotič? Myslím, že kotič by to měl být, ne? Ale tak to já nechci jíst. Kotič jsem jedl na střední škole a dělá se mi doteď ble. Protože jsem měl přítelkyni, která chtěla, aby zhubnul, tak mi že dávala furt kotič. Jo. Kotič, dalajmánek a rajčata. Není fakt dobrý jídlo pro každý stravování. To se fakt jako nedalo jíst. Jsem úplně nenáviděl. Jako ono to je dobrý kotič, když si to dáte do haloužek nebo no něčeho takového, ale ty vole. Dát si to prostě každý den k snídaní, ještě studený. Ty vole, mě se chtělo blajit. Ale mě když to bylo, tak je ten Lidl kotič, jako Lidl kotič, ne kotič, který je fakt dobrý, to je prostě takový ten Lidl. Lidl kotič. A fakt jako chuť Lidl kotiče, je asi to nejhnusnější, pokud je to studený, tak to chutná. To vůbec nechutná, to prostě je hnus, to je humus. A to je prostě totální kentus. A musíte si to dát prostě nějakým způsobem aspoň trochu teplý. Protože pokud nemáte teplý kotič, tak je to prostě to, ale vy si musíte dát teplý aspoň s nějakým jídlem, protože jakoby, když to dáte do jídla, tak se to potom dá jíst. Když to ale nedáte do toho jídla a uděláte si to v někde mikrovlnce teplý, ty kráso, to je pořádný humáč. Normálně lidi neužijete, co se stalo. Po té době, co jsem řekl, jako že kotič se dá do mikrovlnky a ohřeje se, tak mi nějakým způsobem spadla hra. Krásný, opravdu nádhera. Znamená, že v tuchy se nacházíme trošku v minulosti, ale nevadí. Já bych to viděl na to, že musím se hlavně vypořádat tady s tím haraburdím a nějakým způsobem i s těma našima ovcema. Já už tady mám jako docela hodně toho alkoholu. Ty vole, to asi vlastně ničí. Odneste to vyhovada, běžte to odníst do skladiště, jinak to tady zničíte tím, jak to tady necháváte, vyhovada jedny líný. Odneste to tam, jinak v tuchy ten alkohol bude v háji a jestli se mi zničí alkohol. Ty vole, nenechám si vůbec ani jako říkat, jo, to bude pořádný problém, když se mi tady zničí alkohol. Znamená, že prosím, Greto, jdi dělat svoji práci a jdi vařit. Ano, já chápu, jsi žena, která nechce dělat nic takového, jo, já to chápu. Pořád jsi pitomá kráva, ale prostě, Greto, jdi dělat svoje práce. Izabela to jdi dělat, takže Izabelo, jdi dělat svoji práci. No a my se podíváme teda na ty základy těch hradeb. Chtěl by to asi trošičku nějakým způsobem začít budovat lepší hradby, anebo lepší budovu, ale budeme se počkat na ten hej. To znamená, že já bych asi nechal spíš vystavit nejdřív tady tyhle ty lepší struktury. A nebo to taky mohl samozřejmě udělat tak, že to tady zpevním jenom těma cihlama. Bude to vlastně také opevnění, že tady bude dřevo a tady ještě to, něco bez tu strongholdu. Takže to uděláme, tak budeme mít stronghold nějakým způsobem tady. Tak, uděláme si tady pěkně cihličky bez tu strongholdu. Protože samozřejmě pamatujete si, když jsem dal stronghold, ano, stronghold jedničku, tak jsem dělal takovou tu taktiku, že jsem vlastně dal také kámen a tady dal pěkně také ty jenom dřevěný palisády, když házeli ten šutr, tak to trefilo palisádu, to jsem mohl rovnou postavit, protože jsem třeba tři prdele, kámen jsem třeba neměl, tak jsem tím pádem neplejtval a vlastně jsem šetřil jak prase. To bylo úplně úžasný, když jsem to dělal, bohužel ta taktika se pak už neosvědčila v budoucnu, ale pořád je to dobrá taktika. Reálně třeba ve strongholdu je to dobrá taktika, bohužel ve jako stronghold crusaderu palisády nejsou, tam je už jen shooter. Což je to třeba škoda, ale co se dá dělat. Tím pádem to nejde vlastně úplně ničit i takhle, bohužel, ale byl to hrozná prděl, to jsem miloval. Máme Ash. Že máme popel. Máme tady našeho lovce Pokémonu. To znamená, že dáme tady v tuchy, běžte dělat tohle a jděte vypalovat tohle. A tady mám samozřejmě hotovou produkci, protože jako relativně chceme mít hotovo. I zabilo, jdi dělat jídlo, já chápu, jsi úplně retardovaná, ale úplně, ale potřebu by si dělala práci svoji, což je vlastně výroba jídla. Takže běžte tady dělat, staržete, ty líný hovado, jdi dělat tohle, běž to uklidit, ať to tady je uklizené, prosím, ne, oni jdou dělat tady tu práci, oni jdou stavět, no tak jděte stavět, jdi to uklidit spíš ty.
Já jsem si dám tady, aby tady v tuchy někdo pekl, můžete vidět, že peče se, že paráda, a já by potřeba, aby někdo tady udělal zase další ten driák. No ale bohužel, mám ten Gretu, která by mohla dělat ten driák, ale ten dělá už jídlo. Ne, nedělá jídlo, takže běž tam, prosím tě. Běž tam, dělá v tuchy tamhle driáček, zvaný samozřejmě uzené masíčko. Miluji uzený maso, hlavně samozřejmě s bramborovou kaší. Šmarja, uzený maso s bramborovou kaší je doha, je nejlepší jídlo, co jsem kdy v životě jedl. To je prostě pořádný žvanec, to se prostě nedá odmítnout. To je to nejlepší, co si vaše tělo může dopřát. Tak, já mám tady v tuchy nějaký ten milestone. Docela dost milestoneů. Neníčí se, což je paráda. Tím pádem dám tady jednoduchý rozkaz. Jděte dělat tady tyhle ty briky. Znamená, že dáme tady v tuchy někomu rozkaz, kdo je tady v tuchy nejlepší. Greta je tady nasraná. Protože tady v tuchy, že je unavená, že má tady samozřejmě bez alkoholu, tak sedí na píčenská. Když jsi bez alkáče, máš ho tam hodně dole, tak si běž tam nachlastat. No a my tady máme samozřejmě v tuchy našeho Romanovýho, který by mohl dělat právě tuto práci, takže běž dělat briky. Běž dělat své cihličky, protože cihliček není nikdy dost a popravdě budu potřebovat velice ve velké množství, takže jdi dělat své cihly. Vypadá to, že v tu chvíli někdo dělá cihlu další. A mělo by to být co nejrychlejší hotový, protože bez těch cihel vážně nedostaneme tyhle hradby, které budou tady. No, můžu říct na rovinu, že v tu chvíli jsem opravdu z Romanovýho zklamaný. Pořád mi tady v tu chvíli nedokončil ty cihly, ten lenoch línej, takže tím pádem mám tady docela dost velký problém. Já mám taky hlavně velký problém s tím, že samozřejmě jiná budova, která je právě obstojně, je toto. Což znamená, že já tady pěkně udělám tohle, což je vlastně taková textura, že můžete otočit tohleto a pak to vypadá o hodně lépe. Ano, o hodně lépe, když se to podíváte, to je prostě o hodně lepší. Vypadá to o hodně lépe a není tak hnusný. Což znamená, že v tu chvíli sem dáme pěkně tyhle ty věci, trošku to je upravíme, aby to vypadalo fakt jako nádherně, jako fakt jako chci, aby to bylo nějak, aspoň esteticky hezké, a ne jak prostě nějaký totální blivice, na který nejde, byste flusli. Což znamená, že dáme tady pěkně tohle. Natáhneme to stejně. Já nevím jak co, nebudu tady říkat radši nic. No a uděláme tady pěkně takovou krásnou zeď. Sice to nevypadá jako úžasně, není to jako žádný zázrak popravdě, jo, ale pořád je to lepší nežli nic. A když říkám lepší, myslím opravdu lepší. Samozřejmě můžeme udělat tady také takovou tu věcičku, že dáme po každým třeba, no, že jsme dali po každý třeba části, také třeba po třech. A tím pádem to vypadá jako trošku lépe. Tak, jo, ty to vypadá o hodně líp. Ne tak moc. Ale vypadá to líp. Vypadá to o hodně lépe. Takže dáme tady ještě tu kládu klasickou. A podle mě to je o hodně lepší. Vypadá to o hodně víc majestátně. A hlavně to vypadá o trošičku kvalitnější. Co znamená, že v tu chvíli můžete vidět aspoň, že to vypadá hezky. Můžete to udělat tady dokonce i cihlový, jakože zdi, že můžete vlastně udělat jako cihlový zdi. A vypadá jako by zaoblený, ale to já popravdě v tu chvíli moc jako v plánu nemám. Protože to pak nevypadá až tak esteticky a za mě to je trošku horší. Což znamená, že já bych to viděl takhle, potom tady to rozšíříme, ničíme tyhle ty dřevěné palisády, uděláme tam zase cihláče a borci samozřejmě budou moci jenom tady útočit. Katapult by to mohl zničit, ale tady to můžete vidět, že tohle má stabilitu 4. Tohle má stabilitu taky 4. A má to mít hit pointu. Znamená, že když hodíte do toho z toho klasický jeden kámen, tak to zničíte na ránu. A teď má dokonce přijít nový update, který by měl vlastně přidat spoustu dalších věcí, jako je samozřejmě efektivnější způsob ničení hradu, konečně to dobývání, což může být docela zajímavý, docela se na to těším. Konečně máme med. Ano, máme med, co znamená, že můžeme v tuchy začít rovnou medovit, no, dělat ji. A tady v tuchy Beastfax a to se dá to dělat svíčky, se nepletu. Teď se podíváme na tady v tuchy Research, kde by to mělo být, takže podíváme se tady Furniture. Na to už budete potřebovat ten fax, nebo já nevím, jak se to jmenovalo teď, z tepletu. No a tím pádem můžete začít dělat spoustu dalších věcí. Exe, to jsou sekírky, tady máme ocel, můžeme dělat ocel, wooden weapons, kuše a tak dále, research tady pořád, armory taky. No ale na to tuchy prdím a podívám se na jiné věci, protože to máme opravdu hodně na práci. Takže dáme tady v tuchy další samozřejmě, chování těchto z těch včeliček. No ale budeme potřebovat fakt je ty cihličky. Kolik máme cihel vůbec? Máme cihel v tuhle chvíli, no, malé množství. Což znamená, že to by bylo opravdu dobrý v tu chvíli začít zase dělat cihly. Protože těch cihel máme mrtě málo. Takže produkce. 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 Tady je už produkce, takže není aktivní produkce, ok.
Tak Greto, běž dělat produkci. Petře, Izabelo, jděte dělat produkci. Takže má to na starosti Emily, tak tam běž Emily, dělej svoji práci. Animals are hungry. Tak se běžte najíst, Willem Rošilíní. Teď máte problém s tím, že není hej, co? Kdyby jste se nažrali něco jiného, že hej, ty vogo. Kdyby to nebyl žádný problém, ale jo, tady hej, ale. Tady máme, tak běžte sklidit. Už to tady máme. Máme tady nějaký hej, tak běžte sklidit, máme pro zvířata. Protože bez zvířat tady umřeme. Což znamená, že... Au, přišel nám Dogo. Ok, přišel nám Doggy. Máme vtouky Doggyho. Doggy, Doggy, Doggy. Nejlepší zvíře pro člověka. Nejlepší zvěř, teda zvěř, pardon, zvíře. Tím pádem podle mě i nejkvalitnější parťák. Pokud máte psa, nikdy vás nezradí, pokud to není zasraná čivava. Což znamená, že v tu chvíli můžete samozřejmě začít konečně budovat dále. No ale, já potřebuji někdo dělat ty limestone bloky, kurňa, nikdo ji nedělá pořád. Romanovi, proč tady běháš nahej? Jaký je tady důvod, že tady běháš nahej? Prosím? To si jako někoho tady vojel Romanomi a teď si v tuch jako řekl si, já budu chodit bez těch věcí, jo, já budu chodit, hej. Ne, prostě Romanomi, ne. Tady se bude chodit do práce, tady nebudeš lenošit. Ty běž do práce, někdy si usnu, nebo já nevím, co jsi tady dělal, ty vole, ale máme konečně hej pro ty zvířata, doufám. Tím pádem by mohlo být konečně fajné, že jsme mohli ty zvířata částečně jako zachránit tím pádem. Jako bylo by to dobrý. Takže běž tady Greto tady tohle to sklidit. Harvestni to. Harvest, teď je to tady. Ať získáme harvest a tím pádem můžeme konečně nějakým způsobem fungovat normálně. Protože můžete vidět, že v toolkit jako budeme potřebovat velké množství těchto věcí, aby jsme uživili tu zvěř, protože zvířata, ty se nenajedí. Ty jsou úplně pitomí, oni prostě nepůjdou dolů. A najedí se tady, že jo? Ne. Oni jako nepůjdou jíst tady prostě do těch skladů. Ne, oni potřebují hej. Oni potřebují hej, protože jsou rozmazlený. To je ten problém. Takže jdeme sbírat hej. Budeme potřebovat, aby tady hlasla Greta, odnesla tomhle ten hej, který tady máme naskladněný. Máme tady vtuchy 33 heje. To je cool, to je v pohodě. Tím pádem máme nějaký hej na výrobu a všechno, co je potřeba. No takže dej pánové, v tu chvíli to vidím na to, že uděláme tady ještě další část lesích hradeb, když jste získal samozřejmě nějakým způsobem nějaký ten jíl. A hlavně taky z další suroviny, což je paráda, protože už samozřejmě v tuchy jsme udělali skoro celý research, krom teda železných zbraní, a tu jste viděli, prostě máme tady v tuchy plátové zbroje, to je tak celý, máme ji tady, prostě na Grétě máme plátovou zbraň, vypadá jak Johanka z Arku, a to je celý, prostě tady už v tuchy není skoro nic co dělat, což štve, ale nedá se nic jako dělat, nedá se nějak svítit, což znamená, že samozřejmě bych to viděl na to, že bychom měli tady v tu chvíli vystavit ještě nějakým způsobem nějakou farmu. No a potom bychom to tady mohli zapíchnout, protože jako relativně už máme skoro všechno splněné. Moc tady kontentu v tu chvíli není oproti teda minulým verzím. No a to mě docela štve. Takže tím pádem bych tady uklidit do holu. Dělejte, uklidte tady ten hol. Tady tady máme tady docela dost hodně toho zboží, tak běžte tady uklízet, protože mám tady jako dost, můžu vzít na rovinu hodně. No a běžte to tady dělat. No, já bych to viděl na to, že samozřejmě v tu chvíli Greta dá tady produkci, ať tady jede. Izabela taky jede, ať tady máme v tu chvíli produkci hotovou. Romanomi, ať tady taky jede, ať máme další produkci hotovou. Ten tady zase padnul do nějaký jako... máme raid tady! Jajks, no tak to je v prdeli, protože náš voják je v tu chvíli totálně jako v alkoholovým jako to, mráučí. Takže běžte všichni domů, běžte všichni za hradby. Ať jsme tady schovaní, kde je Romanomi? On je tady v tu chvíli spí. Běž spát, běž do útoku. Chlape, běž do útoku. Běž se tady schovat, ať tady v tu chvíli na tebe nezautočí. To znamená, že můžete vidět, už nepřítel útočí. To znamená, že já nevím, jestli se Romanovi dostane co nejrychleji do baráku, což fakt jako netuším. Romanovi, Petře, běžte na hradby. Na hradby, Petře, běž. Petr bude na hradbách. Ať mám tady schovanýho, protože jako relativně jinak nám nebudu bránit vůbec. Já mám ten raid. Tady máme raid, samozřejmě náš Romanovi to asi jako fakt nestíhne. Ten se tady bude muset nějakým způsobem schovat, jinak relativně nevím, co tady bude dělat, možná budeme kajtovat s ním, ale jako popravdě já tady fakt jako netuším, možná ho tady schováme, tím pádem nepřítel se tam nedostane, možná to stihneme, možná relativně můžeme stihnout, vypadá to, že oni se nechají tady za, jako zastrašit, takže běž tam Romanovi, dělej, nechcípni mi tady ty hovadolíny, tak můžete vidět, boj začíná, utíkejte tam chlapi, oni mi zabijou tady našemu Petra, Petře střílej, buď ostrostřelec. Ne. Běž tam. Pal do nich. Zastav je tam, Petře, dělej! Samozřejmě palte, na to jsem vůbec nebyl připravený. Oni mají plátový zbroje. Stahuj se, Petře, stáni se!
Stahuj, dole do prdele, schovej se tam. Tady už to není potřeba bránit. Ty sedí schova taky. A jdeme připravit armádu, která bude tady. Petře, ty si jdi lehnout, ty vole, ty jdi tady. Buď tady stůj, ale budeš střílet nepřítele, když se bude bránit. Tady samozřejmě dáme těžkou děnce, takže ty, Greto, běž dopředu. Ty nemáš štít. Jajks. No tak jsem nikde ten štítek, protože bez něj to nedám. Víš ty, jak jsem tady tohle jsem armor, zatím než se sem dostanou. Petr je dead. OK, Petr nám umřel, Romanovi taky, ten tady v tuchy umírá. No ne, tak tohle vypadá na náš konec lidi. Tady za chvilku skončí naše vesnice. Relativně my tady umřeme. My tady umřeme normálně lidi. My tady chcípnem. Jajks, no tak tady bojujte, prosím, umlaďte ty svině. A tady neumřeme. Vypadá to, že stejně padneme, protože samozřejmě oni mají plátové zbroje, už sem blíží další garda. Relativně my tady stejně umřeme, takže to vidím lidi na to, že v tu chvíli stejně naše vesnice padne. Padneme, umřeme, budeme v prdeli. No tak to vypadá, že jsme v tu chvíli padli. Lidi, jsme mrtví. Jsme reálně mrtví. Ano, jsme mrtví. Umřeli nám částečně všichni, jsou zranění, umíráme tady relativně dost rychle. Náš klapík nám tady spadnul, no umdlel nám ještě z alkoholu nebo z něčeho, z nějaký otravy jídla. Paráda, vypadá to na to, že jsme v tu chvíli skončili lidi. Ano, skončili jsme. No a to samozřejmě lidi znamená, že já bych to viděl na to, že v tu chvíli tady ukončíme tuhle tu sérii, protože jsme bohužel padli a oni nás vezmou do otroctví a skončili jsme prakticky tuhle tu hru, protože to hrajeme na Ironmana. A už není ani vlastně žádný content, na který bychom se měli podívat, protože relativně tady fakt jako nic nového není. Mám tady v tu chvíli nějaký research, nějaký věci jako destilace vodky, nějaký štíty, klasický štíty, crossbowmeni a to je celý. Prakticky tady není nic nového a to znamená, že už máme vlastně ani potřebu to resetovat. To znamená, že já bych to viděl na to, že v tu chvíli tady zakončíme tuto sérii. Doufám, že se vám tato série líbila, pokud ano, nezapomeňte nechat like pod sdílením a samozřejmě pokud chcete content, nezapomeňte nechat odběr a kliknout na zvoneček, pokud máte nějaké odkazy, když se na to podívejte, nezapomeňte napsat komentář, co si myslíte do té série a hlavně, určitě pokud chcete, můžete taky samozřejmě zajít na streamy, anebo pod tenhle ten kanál členstvím, anebo díky, stejně jako Romanovi, Petr Schulz, Bíťo a Starjet. Samozřejmě, zhrnutí této série. Tahle hra je bombastická, je to prostě Rimworld ve středověku, co se dá k tomu jinému říct. Není to Dwarf Fortress, ani to není Rimworld svojí komplexností, ajíčko si dělá hrozný hovadiny, kdy prostě najednou mu dáte rozkaz sklid to, on si jde pryč, udělá to za 4 týdny a pak vám ještě vynadá za to, že to zhnilo. No a samozřejmě někdy je tady fakt jako tristní, kdy se chová jako děti. Potom samozřejmě raidů není tolik, což je docela blbý na to, že to hrajou na těžkou obtížnost. A hlavně samozřejmě mě trošku štve, že tady není toho tolik, že vývojáři si dělali třeba 3 měsíce pauzu, aby relativně nic nedělali. Tím pádem tady moc toho kontentu ještě není, ale přibude spoustu věcí, takže se podíváme na to asi na streamu, ale spolu fakt nemám náladu, protože by mě zničilo. A tím pádem to je pro tu sérii všechno, děkuji, že dokoukali tu sérii až do konce a mi i tohle video, já se mu určím a uvidíme se u dalšího partu Bastardi, ale z jiné hry. Takže zatím a čaues.